Zdarec lidí, tady ten velký a dneska to bude co týden dál a co týden dál. Sešel jsem se s Danem Truhlářem a povídali jsme si o komunitě a nekomunitě dobrých fotografů. Takže dneska to bude taková malá výzva pro dobrý fotografy, kteří fotí na Česku a na Slovensku. Berte to tak, že to je pro mě nelehký natáčet tohle video a že Dan byl ten, který se jediný z vás z komunity na Facebooku dobrých fotografů, který se mnou sešel. Po tom, co jste mě jako vyhodili, aniž bych věděl proč. A potom jsem se to dozvěděl, ale to za chvilku. Takže pojďme si říct, co a jak. Já to tady mám sepsaný, budu to číst, protože jsem si to sepsal a kvůli tomu, abych na něco nezapomněl. Je to o tom, jak jsem říkal, sešel jsem se s Danem, povídali jsme si o tom, proč už nejsem v té facebookové skupině a on mi řekl, že protože abych vám neukradl jako nějaký know-how, což je jako podle mě jako blbost, jako největší, protože já jsem vám to know-how jako chtěl nějaký předat. A klidně předáme, jako. Jo. Těm, kteří jako té komunitě budou chtít něco dát. Rozumějte mi tak, že já nechci a nebudu předávat know-how někomu, kdo prostě chce jako jenom vydělávat peníze. To nejde. To fakt nejde. Sorry. Já děkuju Danovi, že se mnou sešel a prosím vás, ostatní dobrý fotografy, abyste ho nehejtili. Jestli si jako něco chcete vyřídit jako se mnou, že já něco dělám špatně a vy si to myslíte, že to dělám špatně, tak jako není problém se mnou sejít. Jo? Pokecáme jako s Danem, dáme si limčů, pivo, kafe, jo, a pokecáme. A nebo jako jestli mě chcete jako někdo mlátit, mi někdo vyhrožoval na Facebooku. Ale jestli chcete, co mám dělat? Já klidně přijdu, když vám to pomůže. Teď se mi to kapku vyplo. Tak to jako nahodíme. Chtěl bych vám připomenout myšlenku, proč dělám Google mapy. Je to proto, že můžu ostatním ukázat, jak to na daném místě vypadá. Nezávisle na tom, jestli to dělám jako komunitně, jako local guide, nebo jako placenou službu. V tom je ta síla. Jo. A vy jako dobří fotografové prostě máte tu možnost, vám dal Google tu možnost s tím vydělávat. A podle mě jako vy jste tu možnost jako vzali kapku za špatný jako konec. Jo. Je mi to líto, protože já když teď někomu přijdu, tak se mi stává, že prostě jo, ty už tady byli, mi nic nechce. Jo. Jo. A já jako přemýšlím o tom,
jako proč, jo, ten zákazník nic nechce. Nad tímhle se zamyslete, co jste tomu zákazníkovi jako dali za hodnotu, když to berete jako placenou službu, když jste to měli jako výhradní právo. Jo? Když jste prošli tou certifikací. Jo? Proč je takový trh, jaký teď je v té České a Slovenské republice? Jo? A ta výsada fotit pro ty klienty za ty peníze vám jako zůstala. Akorát vy si musíte uvědomit, že Google přišel s komunitou Local Guides a začlenil vás do ní. A vy, místo toho, abyste toho jako využili na 1,000,000%, tak tady prostě proti sobě jako brojíte a jako berete každý sám sebe jako velkou konkurenci a každý sám sebe špiníte, lezete se do kšeftu. Jo. Proč? Jako ptám se proč. Jako je to úplně zbytečný. Jako já chápu, že jako jste si koupili nějakou techniku, že vás to stálo peníze a že byste chtěli nějakou návratnost. Ale přemýšlejte nad tím tak, že jako to kvórum té myšlenky je takový, podle mě, že jako když přijdu za zákazníkem a nabídnu mu tu svoji službu, ať už je to firemní zápis, ověření, workshop, co dělám, jo, anebo nafocení virtuální prohlídky, kterou pro mě dělají dobří fotografové, jako je Lukáš Kutílek, od teďka i Dan Truhlář. A je to o tom, že prostě tomu zákazníkovi nabídnu ty služby a nabídnu mu to jako celek. A přece je to v tom, tomu zákazníkovi něco předat. A ne jako se setkávám, že tamhle jako neověřený místo, hozená tam firemní prohlídka, která se jako teď jako nezobrazuje dobře, protože to není ověřený. Nebo prostě jsou i duplicity. Nebudu mluvit jako konkrétně, kdo dělá duplicity, kdo po kom plive. Já si myslím, že ty, co to dělají, moc dobře vědí a je jenom na nich, jestli se nějak změní ten svůj pohled jako vůči těm ostatním jako dobrým fotografům a hlavně vůči zákazníkům. Jo, je to fakt na každém z nás, protože já si myslím, že teď budou dostávat zakázky opravdu jako ty dobří fotografové, kteří to dělají dobře, kteří mají nějaký portfolio a kteří to dělají kompletně. Jo? Se mi to zase vyplo. Jo. Mám tady dál jako
Proč mu nepomáháte? Proč, když vám řekne zákazník, že ho oslovil někdo jiný, tak abyste měli kšeft, tak založíte zákazníkovi. Je třeba daný člověk, který tam byl, je váš kolega. Jako to je moja osobní zkušenost. Jako proč? Jako přinesu vám ty peníze něco jako v delším horizontu? Přinesu vám peníze jako to štěstí? Já si myslím, že jako to vnitřní jako zadost učinění, to štěstí v tom životě vám ty peníze nepřinesou. A jako, že si jako za to jednou ty rohlíky koupíte, OK, tak si za to koupíte rohlíky, ale jenom jednou. A prostě dál si je nekoupíte. Protože prostě ten zákazník jako o té nekalé praktice se třeba dozví. A prostě už si vás neobjedná, nebo vás nedoporučí. A to nejlepší, co můžete získat, je doporučení od toho zákazníka, abyste získali další zakázku. A v tom je ta největší přidaná hodnota, podle mě. Jako v každém kšeftě. Nejenom u dobrých fotografů. Jo. Proč, jak se nazývá jedna agentura jako největší agenturou v České republice, doteďka neudělala komunitu dobrých fotografů? Proč se to nesetřídilo? Proč se vy navzájem jako pomlouváte? Jako když je to úplně zbytečný. Mám tady pro vás jako takovou nabídku. Pojďme to udělat jinak. Pojďme udělat v rámci komunity Local Guide. Pojďme si navzájem pomáhat. Pojďme si předávat to know-how. Pojďme vytvořit tu komunitu dobrých fotografů. Pojďme si dát hangouts, popovídat si společně, jak to udělat. Jak to udělat v České republice tak, aby jsme docílili toho, že zákazníkovi budeme dávat tu úplnou službu. Že mu ověříme zápis. Že mu vysvětlíte, jak ten zápis nejlíp používat. Nafotíte mu tu virtuální prohlídku a převedete ty práva na jeho profil. Myslím, že když to budeme všichni dělat, jak nejlíp umíme, budou spokojení právě všichni. A když třeba jako chcete jenom fotit a jako nechce se vám zaobírat tím ověřením toho zápisu, nebo nechcete vysvětlovat, nebo neumíte, nebo se bojíte tomu zákazníkovi vysvětlit prostě, jak to funguje, nebo na to nemáte buňky, tak si sežeňte člověka, kdo mu to ověří, kdo mu to vysvětlí a vy tam vložíte tu virtuální prohlídku až potom, co ten zápis bude ověřený, aby měl nějaký dosah. A pojďme zákazníkům jako říkat jako tu pravdu, proč, jaký to má opravdu dosah. A podle mě je všechno přeci o tom, aby jsme si pomohli a tak budeme všichni spokojení. My, co nabízíme ty služby a i ten zákazník. A to je podle mě jako to nejdůležitější, co může být, to je ten top. A když se takhle jako spojíme a budeme jako spolu, tak můžeme udělat
v rámci Local Guides lepší Google mapy v Čechách, na Slovensku a i klidně v dalších zemích. A to bude pro dnešek všechno. Já budu rád, když tomuhle videu dáte like, budete ho sdílet, ať se to dostane k co nejvíc dobrým fotografům a je local guideům, který chtějí začít natáčet buď videa, nebo prostě dělat virtuální prohlídky. A kdybyste se mnou někdo chtěl mluvit, tak stačí napsat e-mail, nebo stačí mi napsat prostě na sociální sítě. Se s každým jako sejdu. Poslechnu si jeho názor a řeknu mu ten svůj. A o to tady jde. Jde tady jenom o komunikaci mezi náma a utvořit něco velkýho, něco lepšího a udělat opravdu lepší Google Map. Proto natáčím tohle video, proto jsem tady teď v Brandejse v Zámeckém parku a já se s váma loučím a při dalším videu mým na YouTube anebo třeba při workshopu, který bude 13. září v Café Lajka, se budu těšit na shledanou a třeba se sejdem, třeba budu rád, když nějaký dobrý fotograf dorazí na ten workshop, abych ho naučil, jak dělat ty firemní zápisy. Jo? Takže mrkněte, nenaučme se, popisky budou všechny dole a mějte se fajn. Čau, zdarec, ten velký se loučí.